Takže čus, já jsem Mike a zvítám tuto dalšího videa. Asi si říkáte, proč sakra netočí úvod v tom krematoriu, jo? Lidi, je to z toho důvodu, že jsme se tam vlastně nechtěli zdržovat s nějakým úvodem, jo? Prostě já jsem chtěl natočit ten průzkum a když jsme viděli, že to není zas tak opuštěný, jak to vypadá, tak jsme si řekli, že prostě na tom místě nemůžeme být nějakou delší dobu. Takže z toho důvodu prostě úvod videa točím takhle ode mě z domova, že jo? A doufám, že to překousnete, jo? Že ten úvod není prostě z toho krematoria. Já si myslím, že to je úplně to nejmenší. A tak, já si myslím, že ty lidi, tady to video prostě je asi nejlepší na mojem kanále. Protože komu kdy se povedlo dostat do opuštěného krematoria? Komu? Napište mi to do komentářů, lidi. Jestli tady to video nevyhypujete, tak už prostě nevím, co mám natáčet, jo. Já jsem si řekl, že prostě musím natočit bombu a máte to tady. Máte to tady prostě. Já nevím, co k tomu říct, jo. Ještě bych se chtěl předem takhle omluvit, že v tom videu s Matesem moc nemluvíme, protože to ani nešlo tam mluvit. Lidi, umíte si představit být na půl funkčním krematoriu? Tam jsme ani nemohli mluvit, jo. Za druhý, jsme tam nebyli sami. Uvidíte ve videu, že jsme tam prostě nebyli sami v tom krematoriu. Takže to je druhý důvod, proč jsme tam prostě tolik nemluvili, než kdekoliv jinde, na co jste zvyklí. Prostě furt jako mluvíme v tom videu. Takže tak, prostě nešlo to. Já teď, jak natáčím ten úvod, tak prostě furt jako myslím na to, jak jsme tam byli. A furt prostě to nemůžu dostat z hlavy, jo. Je to prostě šílený a nic šílenějšího jsem prostě asi v životě nezažil, než tohleto. Takže já chci, abyste tohleto video dostali do trendu, lidi. Dejte sem aspoň 7000 lajků, lidi, jestli chcete podobný video z nějaký podobný lokace prostě. Mám ještě jednu vyhlídnutou. Takže úplně prostě to zbourejte tohleto. Pište vaše názory v komentářích. Jinak teď vlastně do 2 týdnů bude nový merch. Vlastně dával jsem to do YouTube komunity. První návrh i druhý návrh. Takže si myslím, že se máte určitě na co těšit. Já nevím, co bych k tomu ještě dál řekl. Sledujte můj Instagram, tady ho máte, Matesův Instagram. Nezapomeňte prostě psát ty vaše dojmy z toho videa, jo, protože to mě fakt jako zajímá. Já jsem tam byl úplně prostě v prdeli, uvidíte to. Nechte se překvapit, co se tam dělo a jdeme na to video. Tam tudy asi na auto. Dobrý, tam tudy dám. Jinak lidi, tamhle vzadu, tady jsou přesně ty dva komíny, jo. Takže masakr. Tak moc dobrý pocit z toho nemám. Ty králo. Tady ještě nebudem svítit. Rozsvítíme nějak až tam. Asi tady bokem bych šel. Rozsvítím takhle trošku jenom. Takže dáme jsou baráky vzadu. Zasrás. Dáš to? Jo. Když tak podržím, počkej. Dobrý.
Na klidi, my jsme tady byli tak před hodinou a byli jsme se jenom podívat, jestli to má cenu nebo ne. A když jsme odcházeli, tak se spustilo tohleto. Je to vlastně pod tím objektem. Vůbec jako prostě nevím, co to je. Ty vole, jestli není nějaká klima nebo něco, víš. No teď se to vypluká. Jinak tamhle vzadu je auto, jo. Šel bych asi co nejdřív dovnitř. Teď nebudem svítit. Lidi, něco máme na potřeba natočit. Takhle tady přejedu, aby to nebylo vidět jméno. Rozpis obřadu 7.4.2022. Hned pod tím jsou dvě jména, které nebudu ukazovat. A je to o 12 hodin a o 13 hodin. Takže prostě, to je 10 dní zpátky, kámo. Už to všechno není. 10 dní dozadu prostě. Auto. Tady je ten stup, lidi. Co? Někdy to rozsvítím možná. Co? Já nevím, jestli je dobrý nápad to zasínat, ty vypínače. Jestli nejde vidět ven to světlo, jak tady svítím. Ne. Tady by to nemělo jít vidět. Masakr, kámo. Vítek na to rakev, že? Tak nebo celý trakve nahoru. Spouštěli dolů. Ty krávo. Mazec. Lidi, právě se nacházím v té velké obřadní síně, mám taky pocit, nebo v té menší? Velký. Velký. Prostě z toho mám smíšený pocity, jak já, tak máte. S ním jsme tady byli, říkám, před hodinou zpátky. Mohli jste to vidět na Instagramu. Vlastně koukali jsme, jestli to tady je otevřený, jestli ne, jestli to má prostě cenu. Jak vidíte, tady probíhá rekonstrukce, podle mě. Vypadá to tak, tady prostě šílenka. Šel bych asi projít. Tohle to. Prostě opuštěný krematorium.
zabalený. Je prostě jenom zabalený ty vole, jak se jmenuje, ty věnce. To je masakr. To je mozec. To jsme nebyli. Oblek, vole. To jsou moje svíčky, že jo? To jsou nějaký papíry ještě. Vůbec to nemám dobrý pocit prostě. Stop. To se rozsvítilo tady, kámo. Hej, tady se rozsvítilo. Tady. Co to je? Fakt jako úplně divný pocit, kámo. Lidi, my se omlouváme, jakože prostě nemluvíme, ale fakt tady z toho nemám moc dobrý pocit prostě.
Lidi, my se omlouváme, že prostě mluvíme potichu, ale nechceme, aby někdo přišel. To ani nejde mluvit na hlas. Tady prostě nedokážeme ani mluvit, to je na tom místě. Se zasluka. To je fakt jako asi nejvíc skary místo, na kterém jsem kdy v životě byl. Je prostě šílený, je to pán první do zájmu. Můžeme mluvit na hlas, protože tam vzadu, tam jsou auta a je dost možný, že tam je nějaký hlídač nebo něco podobného. Když se nám svítilo, to prostě projdeme tady. Je to tak. Kámo. Thank you.
chci říct, že teď jsme v polém mrazáku. What the fuck? Já se teď budu podívat tady za roh, jestli se tam furt svítí. Prdele. Co to je? Co to je? Tady je to světlo, kurva.
smrátka. Fuj. Veškerý dokument. Píču. Tak to nechám. Láska. Yes. Vole. To. To jsou vole. Já se omlouvám, že nemluvíme, ale já si myslím, že tady to je ještě prostě napůl funkční. Abych tam nechodil, protože tam jenom je otevřená ventilačka venku, vedle toho auta, jak tam stojí. Jo, podívej se, uvidíš, abych tam nechodil. A lidi, to jenom je prostě ty mrazáky. Masakr, masakr. Masakr.
mrazec, tady to úplně smrdí, jo. Lidi, musíte pochopit, že my tady nemůžeme mluvit, protože jsme se někde dočetli, že to krematorium je napůl funkční. 10 dní nazpátek tady byly 2 pohřby. Takže masakr, já nechápu. Však ty vole, to nemůže fungovat tohle prostě. Lidi, všichni sdílejte tady to video. Pojďte to úplně zaspamovat. Protože tady to je šílený, to je prostě nejlepší lokace, kterou jsme kdy měli. Pojďte tam nasázet ty léky, protože lidi, tady to jen tak jako u nikoho v Česku neuvidíte, kdo natáčí průzkumy. Smrad, ty vole. No, fuj. Tady to je ne. Se rozvítilo tady. Ty vole. Thank you.
pojďme už pryč, vole. Jsme tady moc dlouho. Jdem dolů, kamuš. Tady spirit box ani dělat nebudem, vole. To je v houbu, víš co? Jdeme pryč, myslíme, protože tam, vole, tam někdo musel být. My se ozveme, až budeme prostě někde na safe místě, jo. Takže zatím se mějte, ozveme se za chvíli.